Tady se už něco děje. Znovu se bude asi skákat. Pane, máte na to povolení, na to filmování? Ano, mám. Máš za nápis tam Divěr, nebo co? Den dětí, to. Jste tam ponafukovali všecko? Jo. No, ty motory, jestli budou fungovat, tak se mě bude papež. Nazdar! Jak se jmenuje ten malý? Ibuško, řekni zdar. Nazdar! Zdar. Zdar. Řekni zdar. Maško, pak si půjdu na vlnky. Tady třepe blechy. Ne, on není na vodítko. Otoč vidíme, pojď, jeden. Co toto bude za atrakce? Paláce do Pišovy. To je těma. Chceš se napít? Už je to skapaný, tady tuším. Tady jim zebral pivo, to je správné. Přidopíte to ještě, co tam zbylo? Svou kytarou zpívá písničku prastarou o tom, že malí budou velcí. Pam, parada. Zajíci naposledy potřesou si klapkama a potom prastarou o tom, že malí budou velcí. Je to připraveno pro děti. Dětičky závodí s autama a už se učí stát frontu. Až budou dospělí, jak mají zácviky. No, pěkný fuk. Neboj se, nestýcej. Jenom fuk. Pojď se mnou. Tady mám se daleko Hezké dopoledne, vážení Jižani, jsou 2 minuty po 10. hodině ve studiu Rádia Jih, už je Petra Stehlíková. Tvým úkolem dnes bude nejen provázet vás vysíláním od těchto chvíl až do 16. Tuto chvíli pozdravila z našeho vysílacího studia všechny návštěvníky dětského dne Rádia Jih. V Břeclavi na dětském dnu, který pro vás připravilo Rádio Jih a společnost Moša soutěžící, protože je pro vás připraveno tady toho. Od mé levé ruky, pokud to vezmeme naopak, no, vy si to přeberete. Zkrátka, tady vlevo je lov dravé zvěře. Tady trošku rybáři držíce v rukou udice se motorové čluny. U této záležitosti bych rád připomenul jenom to, abyste prosím nechodili dolů na to molo prkené. Všichni informováni. Přátelé, přeji vám příjemné dopoledne a užijte si s námi co možná nejhezčího dětského dne. Dobrou zábavu. No, já tam tu lodičku. Tu loď, já vím. Martin Mrnka, televize Nova. Martin Mrnka. Martine.
Podívej se. No řekni, jak se jmenuješ. A co tě baví? Lodička nebo lovení ryb? On ještě neví. Co to tady pluje? Tak to tuším ztratili tu reklamu. Kapitán. Milí přátelé, každou neděli v 7 hodin. Tuším, je ti to malé. To vykládáš, orle. Není ti to malé? Počkej, Saniko, já se dívat. Toto všecko ta kamera umí. Není třeba nic. Takže je lepší už zrovna. Tady, na chodníka. Příkaz otce. Byli to přístaviště, oba klíče máš, co je? Potom se vystřídáš, co je? Co kroutíš hlavu? Vašíku, otoč se. Neboj se. Já potřebuji... Proč je divě? Navíc. Tady, jo. To je odvaha. Máte odhodný. Ukaž, jak se tváří, to je chlap nebo ženská? Co? Chlap. Tak jezdíte, chlapci, jezdíte. Zasměj se, Milane. Ty, to je kopanic. Asi nějak hodně. Kde je myšička? Myšička, kde je myšička? Vem si myšičku. Co to je myšička, je to? Nejde
Utekl ti, že? Já bych to taky zkusil. Ale fakt, to je šáš do toho železa. A to je hlavu do toho. A tož co, děcka vozit nebude tady ten člun? Co? Už to musí odzkoušet, ne? Tak to odzkoušává. Tady je Dejdu. On je nějak... Poslední rozloučení. Neskočila, akorát zbledla. Milčo! Marcini! Tady mají kameru, tak nedělej s kamerou. Horel už to točí. Když to měl točit, tak to netočí. To se flákání. To jak si divně tváří tento. Které má ten stánek, je to výborné. Na tím stojí, tak je to dobře. Takový vysoký, statný mladý muž. Když se podíváte tím směrem, který on ukazuje moje ruka, tak vidíte, jak jsem řekl, statného, sympatického mladého muže ve slaněném klobouku s červenou stubou, pokud mě zrak nekladný den, takovou záležitost, že jsem přijela mezi nás ilustrátorka. Rodinec kulturista je tady dozitě a se Petra Spodíváva celé dopoledne, co tady společně budeme servírovat. No, něco tam nefunguje. 80 s výšnou muziku, alespoň zatím to tak bylo. Klidně si můžete se svými dětmi skočit, proč ne? Rukama pádlovat. Kam jedeš? No tak budeme muset jít si něco uvařit k obědu. Děti je celé.